po výhře Kladna nad Jihlavou se Kladno dostává do čela VSM ligy. Dvougólový střelec u mikrofonu Honza Rudovský. Jaký byl dnešní zápas? Jo, tak my jsme to dobře připravili, plnili jsme to, co měli, když občas to tam trošku aprovalo, ale vyhráli jsme, je to dobře. No. Ty si dal dva góly, na jeden si nahrál. Cítil ses dobře teda dneska? Jo, tak ten druhý se ke mně odrazil, to bylo lehký, a ten první mi tam stínil venca, a pak si machinel do prázdný, takže nic těžkého to nebylo. No. V čem se ten zápas zlomil, protože dlouho to vypadalo možná na prodloužení? Já nevím, jestli se zlomil, já si myslím, že jsme měli celý zápas větší převahu my než oni, a dostali jsme na ty góly víc gólů než oni. Hrálo se i docela tvrdě, jak ty si to cítil během zápasu? Já si nemyslím si přímo tvrdě, nebo to tak, to taky každý zápas se hraje jako tvrdě, takže nemyslím si, že to bylo nějaký extra zvlášť tvrdě. Bylo i hodně lidí, jak se hrálo při této atmosféře? Tak to úplně, úplně super, při této atmosféře, přijde tolik lidí a že jenom nás dopředu, tak je to pak super. No. A na závěr, na další zápas proti Havířovu, jak se budete připravovat, co bude důležitý? Tak připravovat se jako každý zápas a uvidíme. No. Jedeme ven daleko, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že vyhrajeme.